Karel IV., z boží milosti král a císař římský, vždy rozmnožitel říše, král český. Byť z české matky byl zrozen, byl cizincův syn. Nejdříve nazývaný Václav, později přijal jméno Karel. Vrátiv se do Čech, když mládí prožil na francouzském dvoře a v italských válkách, sám takto píše. Království toto jsme nalezli zpustošené, že jsme nenašli ani jediného hradu, který by nebyl zastaven se všemi příslušnými statky královskými. Karel IV. Po smrti otcově na bojišti u Kreščaku 1346 se stal českým a římským králem. Roku 1347 se Karlovi otevřela i brána císařství. V této chvíli se stává i velkorysým stavebníkem a zakladatelem proslulosti českého království. Jedním z prvních činů bylo založení Karlštejna, ideového středu říše, pevné a nedobytné schránky korunního archívu i mystické schránky císařských klenotů korunních, střežených vojskem Kristovým, svědci i svatými otci. Karel je teprve na počátku dráhy vladařské a diplomatické. Čin následuje čin. Založení univerzity a o několik dnů později i nového města pražského. Jako dědic země Karel velebí Prahu. Pražské město, místo našeho narození a vychování, které jsme milovali v letech dětství a vždy neúnavně toužíme po vůni jeho mastí. Jako cílevědomý zakladatel pak stroze přikazuje. Nařizujeme, aby se nikdo neodvažoval budovat přes meze silnic a ulic, vysoko nebo nízko. A ti, kdož by tak stavěli, aby byli soudem potrestáni. Chtěl postavit sídelní město krásné jako vidění nebeského Jeruzaléma. Sen se splnil. Praha dodnes, po 600 letech, žije a slouží podle plánu, k němuž dal Karel svou myšlenku. Hrad jeho předků ležel v troskách. Zde povstal první úkol. Neměli jsme kde bydleti. Hrad pražský byl opuštěn, pobořen a zničen, neboť od doby krále Přemysla ležel v sutinách. Na tomto místě jsme dali postavit nový a krásný palác, jak jej dnes vidíme. Od roku 1344 byl stavěn nový chrám svatého Víta, mistrem Matyášem, řečeným z Arasu. A ten započal stavbu svatovítského domu podle vzoru jeho francouzských gotických katedrál. 8 let vedl Matyáš dílo, ale člověk pomíjí rychleji než kámen. Stačil postavit pouze východní část kaplí a ochozu. V roce 1352 stavba osiří. Chrám i císař zůstali bez stavitele. Uplynul rok od Matyášovy smrti. Karel je neustále a neúnavně na diplomatických cestách.
Proto si postavil ve své nové državě, Bohemianova, Nových Čechách ve Falci, před branami říšského Norimberka, hrad Lauf. Proto je tu svatý Václav, znaky zemí koruny české a znaky českých pánů. Karel zavalen povinnostmi vladařskými přerušil psaní vlastního životopisu, ale z dobře známých velkých činů můžeme rekonstruovat jeho záměry. A tak naslouchejme hlasům císaře i jeho stavitele, které k nám promlouvají z němých a přece tak výmluvných kamenných děl. Po našem třetím sňatku s Anou Svídnickou jsme přijeli na podzim léta páně 1353 do Augsburgu. Chor zdejší katedrály stavěla rodina Parléřovců. Také stavbu městského chrámu ve švábském Gmindu vede hlava kamenického a stavitelského rodu Heinrich Parlér. Bylo to něco jiného, nového, neotřelého. To už není ten strnulý katedrální systém. Nejnadějnějším dědicem parléřovských myšlenek bude Jindřichův syn Petr. Tady v Gmindu se narodil a u otce také vyučil. Petr je mladík teprve 23letý, ale již hotový mistr. A viděli jsme v něm záruku pružnějšího chápání našich vladařských myšlenek, které jsme chtěli do staveb vložit. A tomu se starý pán Matyáš z Arasu vzpíral. Ten mladíček bude jistě chápavější. A tak jsme od otce a stavby chrámu v Gmindu vyzvedli a s celou družinou do Prahy poslali magistra Petra Parléře. Však také v našem císařském městě Norimberku pro nás stavějí Parléřovci. Síňové trojlodí chrámu Panny Marie. Jsou to mistři znamenití. Nad Rýnem se staví proslulá stavba. Tady prožil Petr vandrovní léta, tady se i oženil a tady také složil svůj majsterwerk. Jeho talent se tu slibně rozvinul a tak jsme nabyli přesvědčení, že naše volba byla dobrá. Mladičký Peter Parler se tedy stal pražským magistrem operis. Po převzetí díla musím nejdříve sklenout a dokončit věnec kaplí, tak jak jej zanechal můj předchůdce, Matyáš z Arasu. Na tomto čtvrtém pilíři jsem už započal uplatňovat nové tvary našeho rodinného parléřovského stylu.
tato spára navěky bude připomínat, kde se obě díla spojila. Na sakristii ti císařská milosti ukážu na půdoryse čtverců, který vyžaduješ pro budoucí svatováclavskou kapli, svoje nové prostorové představy, nové kružby i vysuté svorníky. Nemáme důstojný přístup do chrámu z nového paláce. Potřebujeme důstojnou schránku pro nové korunovační klenoty. Jsme potomek a nástupce svatého Václava. To vše musíme mít vyjádřeno i ve stavbě. Poruším symetrii Arasova půdorysu a do středu příčné lodi postavím slavnostní vchod, zlatou bránu. Na levou stranu od brány postavím hlavní věž a na stranu druhou nad hrobem svatého Václava postavím kapli. Portál bude obloučkový baldachínový. Tvar, který vyhradíme napříště pro nejslavnostnější vstupy. Po stranách vchodu dej dva symboly, připomínky zrady a odpadlictví. Jidáše a Petra hříšníka ve chvíli, kdy zapřel Krista. A do dveří zasadíš prastarý románský kruh. Měl se ho podle tradice zachytit sám kníže Václav ve chvíli mučednické smrti. A všechno musí být soustředěno ke hrobu knížete. Kaple bude mít dvoje zasvěcení. Svatému Janu Evangelistovi Orličníkovi a patronu české země svatému Václavovi. Pod jeho ochranu svěříme i korunovační klenoty. Naše rodová parléřovská značka. Vymohli jsme od papeže zvláštní bulu, kterou se stíhati bude nejvyššími tresty jakékoliv zneužití klenotů. A tak se stane tato kaple středem království po vzoru vidění svatého Jana o novém středu světa nebeského města Jeruzaléma. Poslechni, Petře, kapitolu 21. řečeného vidění. A základ toho města byl čtvercový a město pak bylo samé zlato. Jeho hradby pak z drahokamů a nejníže byl pás první z jaspisu, druhý ze safíru, třetí z chalcedonu. Já sklenu nad tím vším opravdové nebe. Oslavím svatého patrona i tebe, císaři, dílem novým. Udivím současníky i následovníky. Pozoruj mé kruhy a kvadraturu, císaři. V celém chrámu nebude posvátná schránka těla páně.
ještě tak zdůrazníme posvátnost této kaple, která vlastně je sama sanktuáriem. Tak tedy schránku postavíme zde v kapli a stane se vlastně železným modelem mojí představou o tom, jak bude vypadat završení svatovícké věže. Ideově i architektonicky spojím s kaplí zlatou bránu a na ní předvedu své umění klenby na základě triangulace. Zlatou bránu zapojíme do korunovačního řádu. Tudy budou chodit naši královští nástupci z paláce ke slavnostem a korunovaci. Povoláme benátské mistry mozaiky, aby nám na stěnu udělali obraz posledního soudu podle návrhu našich dvorních malířů. Na terase zlaté brány se budou ukazovat lidu ostatky. Musíš tedy pro praporečníky a trubače vybudovat lehké schodiště k atice nad branou. Tak okolo zlaté brány soustředíme svatováclavskou kapli, korunní komoru, a ve velké věži dáme konečně našemu hradu, který se zatím jen do šířky rozprostíral, i výraznou připomínku posvátnosti místa středu království. Sanktuárium, které je vlastně železným modelem, zůstalo jen nesplněným snem sličnosti velké věže. Chrám svatého Víta nebyl ještě hotov, ale jeho sláva se šířila do světa nejenom rozsáhlými styky rozvětveného parléřského rodu. Z pražské huti se rozcházeli na všechny strany její odchovanci, pražští panicové neboli junkeři. A nepřenášejí se jen zkušenosti. Jsou to i náčrty a plány, které se po staletích našly v německém Ulmu, Stuttgartu i jinde. Přes všechny geniální impulzy, jež si přinesli z Prahy, bylo jejich základem poctivé a dokonalé kamenické řemeslo. Je třeba už také myslet na dokončení chóru. Chrám bych chtěl mít jasný, světlý, okna vysoká a štíhlá, která jakoby nahrazovala stěnu. Arasovské katedrální klenutí je strnulé a pouhé sčítání klenebních polí už také zastaralo. Chci novým činem vytvořit nový obraz klenby. Čtverce, které se přesahují, udávají průsečíky stran osmi stěnu vrcholy trojpaprskovité sítě. Síť žeber spojí klenbou chór v jeden velkolepý prostor. Magistře Petře, víš, že jsme ze starého rodu Přemyslovců, dnes nejstaršího v Evropě. A jako král český to chceme více zdůraznit, než náš původ lucemburský. Chceme tedy, abyste ty i tvoji tovaryši vytvořili důstojné hrobky našim přemyslovským předkům,
které jsme přenesli ze staré Spytihněvovy baziliky. Na pilíře do závěru chóru přijde vítězka nad temnotou a nocí, královna nebes Panna Maria a spasitel, vykupitel za první hřích Adama a Evy. Obě sochy, jako mnoho ostatních, byly zničeny v 15. a 16. století. Nad královské hrobky a živé lidi v chóru přijdou do druhé zóny ti, kteří po spasení touží a kteří si je vykupují pokornou účastí na stavbě chrámu. Členové císařského rodu, církve a stavitelé chrámu. A tam umístíš podobu i prvního stavitele chrámu, Matyáše z Arasu, i svoji, magistře Petře. Rekonstrukce barevné polychromie dává tušit, jaký asi byl původní vzhled soch. V horním, vnějším triforiu, ve třetí zóně, budou opět ti, kteří už spasení došli, svědci a patroni čeští. A tak jsme já i s mnoha pomocníky za života císařova a do let 90. s velikým úsilím, láskou a pečlivostí tvořili dílo, které hlásá nejen proslulost naší dovednosti, ale oslavuje i našeho velkého panovníka Karla IV.
K mému paláci připojíš, Petře, velkolepou kapli, která by soutěžila se Saint-Chapelle francouzských králů. Tragický osud díla při požáru 1541 líčí kronikář. A kaple pak výborná všech svatých, která draze vystavěna byla, s řezbami kamennými a skly převýbornými okrášlena, tak všechna hanebně vnitř i zevně vyhořela. Ze stavby zbyly jen fragmenty, ale zcela se tento skvost přeci jen nestratil. Podle kaple, jako přímý ohlas, byl vyklenut strop kostela svatého Jiljí v Milevsku. Parléř však nestavěl v Čechách jen pro královský rod. Také ke stavbě chrámu svatého Bartoloměje si měšťané z Kolína, z toho nad Labem, pozvali parléřovce. Opouštíme zde sféru panovnickou a jsme mezi bohatými měšťany, majiteli stříbrných kverků. Zde parléř a jeho huť rozvinují sice tradiční parléřovskou kompozici, ale neusilují o tak výrazné změny. Tím více vyniká výjimečnost svatého Víta a zvlášť ideový podíl císařského stavebníka. Typický polygonální závěr chóru svědčí o tom, že české stříbro vyzve české parléřovce ještě jednou ke stavitelskému činu. Tentokrát přímo u zdroje. Ale kutnohorská svatá Barbora zůstává nedokončena. Stavbu přeruší husitské války a jen jednotlivosti prozrazují dotek parléřovského génia. Jeden z nápisů o Petrovi Parléřovi připomíná Et rexit pontem supra multaviam a řídil stavbu mostu přes Vltavu. Postavíš široký most, který by nahradil pobořený Juditin a spojil náš znovu zrozený hrad s rostoucí milovanou Prahou. Přístup na straně staropražské střeží mohutná věž. Na průčelí bude socha tvoje, císaři, a krále římského, tvého syna Václava, sochy českých patronů a znaky zemské. Tak se spojily osudy Parléřova geniálního díla s osobou a rodem Karla IV. A s oslavou a osudy zemí koruny české. Tato nejkrásnější evropská gotická brána otevírá přístup nejen na most, ale je i otevřenou branou k nástupu pozdní gotiky v rukou parléřových žáků a nástupců. Rok před koncem 14. století Petr Parléř umírá. Ale sláva a vážnost junkerů, paniců pražských, mistrů znalých starého umění, se šířila celou Evropou.
V díle a odkazu Parlérovců se gotika, pozdní gotika, naposledy vzepěla k nejvyšším uměleckým vrcholům. Karel IV., otec vlasti, a jeho geniální stavitel, kameník Petr Parléř, umělecký interpret velkých politických myšlenek. Žili ve velké době Čech, srdce Evropy. A dosud znějí slova, která se nesla tímto chrámem na traklí Karla IV. Neboť tak veliká byla spravedlnost v době jeho života na světě, že celý svět žil v pohodě a míru.